počasí v našem městě. Počasí pro dnešek vyhlíží z okna. Proč? Na paní, tam šla paní, měla peřovou bundu zaplou až ke krku, šálu obmotanou až kolem hlavy a na hlavě je ještě takový ty klapky, co vypadá jako sluchátka, když si pouštíte bonton. Takže si, takhle se oblečte. To si pamatuju ten seriál kreslený, co se jmenoval South Park. No jasně. Tak tam byl Kenny, že jo? Takhle. Kenny, no. Tak přesně takhle dneska buďte oblečený, nebo vás ten mráz zabije. Parchant jeden. Máte Depeche Mode na Bontonu. Radio Bonton. Co se děje v našem městě? Deska je 1. února. Únor Bílý pole sílí a sílí taky určitě informace všude o festivalu už 7. ročníku, který začíná právě dneska. V kinu Aero startuje festival otrlého diváka, takže kdo máte pro strach uděláno a nebojíte se vynést pár kýblů krve z kina během představení, tak zajděte určitě do kina Aero na Žižkově. Už dneska jsou tam přímo nachystaný dva filmy. 7. tedy šťastný ročník dneska zahajuje v kině Aero filmem 18 hodin začíná El Santo proti marťanské invazi. A sakra. A potom od 8:30 večer Domov snů, no. Tak to bych chtěl vidět. Domov snů to bude, to asi nebude jak z takových těch reklam na penzijní připojištění domu. Jo, Domov snů. Šťastná rodinka, pes běhající, jo, auto zaparkovaný. Děda se zavázaným svetrem kolem krku. Jo. Jak si v kope fotbalovým balonem s vnoučetem. Babička kouše do jablka, protože jí nevypadává zubní protéza, je přilepená. A běhá tam zlatý retriever, kterým se leskne srst. No, tak tohle dneska... Květou květy. Tak tohle všechno dneska v kině Aero nebude. Nebude. Proto vyražte na festival otrlého diváka.